Výpočet rychlosti. Mějme příklad. Vypočítej rychlost auta, které ujede vzdálenost Moravských Budějovic do Třebíče za 24 minut. Takže chceme počítat rychlost. Jako první si najdeme známé, napíšeme vzorec pro výpočet rychlosti. V rovná se S lomeno T. Přičemž V je rychlost hledaná, S je dráha, T je čas. Za druhé si vypíšeme všechny veličiny potřebné a převedeme je. Budeme potřebovat dráhu a čas, to znamená S rovná se, T rovná se. Čas máme v zadání 24 minut a ten budeme muset převést na hodiny. 24 děleno 60. Takhle na hodiny převádíme z toho důvodu, že rychlost budeme chtít v kilometrech za hodinu. Normálně by se mělo převádět na základní jednotky, to jsou metry a sekundy, ale u rychlosti auta, vlaku a tak dále používáme častěji kilometry za hodinu. Takže 24 děleno 60 je 0, a 240 děleno 60 je 4. Máme čas 0,4 hodiny. No a teď ta dráha, tak buď to si ji najdeme, nebo ji známe, nebo odhadneme. V našem případě já to budu počítat pro třeba 24 km. A protože už mám kilometry, mám hodiny, tak rychlost potom vyjde právě v kilometrech za hodinu. Za třetí dosazení do vzorce. Takže si napíšu ten vzorec, V rovná se, ale teď nahoru místo S dráhy dám 24 a místo T času 0,4. A zase, když toto budu dělit, tak vynásobím 10 obě dvě čísla, dostanu 240 děleno 4 a to je 60. Vyjde 60 a jednotkou budou právě kilometry za hodinu. To už je vlastně bod 4, ten výpočet. Kilometry za hodinu. No a odpověď, tak se podívám, co se ptali. Vypočtej rychlost auta, proto odpověď bude rychlost auta je 60 km za hodinu. Tady ještě jedna důležitá věc, ale logická. Tahle rychlost i ve skutečnosti správně by tam mělo být průměrná rychlost auta. Protože ona se mění, ale průměrně, kdyby to auto jelo pořád 60 km za hodinu, tak právě dojede tady za ten čas. Ono někdy jede rychlejc, někdy pomalejc a proto jeho průměrná rychlost je 60 km za hodinu.